Zdarec všichni, vítám vás u nového dílu ze hry This War of Mine. Jsme ve 13. dnu a po minulém velkém zranění Antona, kdy dostal nožem do břicha, tak se dneska budeme snažit z toho s oběma dostat, protože i Cveta, i Anton byli minulé už ve fázi zranění. Teď jsou už jenom v podstatě lehce zranění, takže tam by to mělo být o trochu lepší. Přemýšlím, že ještě možná se podíváme do toho stejného baráku, ale co minule, teda do té stejné rodinky, kterou jsme navštívili, ale možná i už se vydáme dál. Já si nepamatuju přesně, jak to bylo s těmi věcmi, co se týkalo obsahu, co tam ještě zbylo, protože jsme fakt to docela dobře vybílili, jo, nebo náš Anton. No a uvidíme, jestli se vyplatí tam ještě jít, nicméně teda jak to s náma dneska vypadá, tak máme samozřejmě 6 hodin, no a máme tu hladové, lehce zraněné, smutné, unavené lidi, takže pojďme si dát asi v klídečku tyto věci, jak to vypadá. Ona taky je, jakoby Cveta, unavená, lehce zraněná a tak dál. Anton ten se nají a mohl by se nějak zlepšit, možná na základě toho, že mu pustíme zrovna rádio, to by bylo docela fajn. Tak ty si běž dát jídlo. Tak poladíme tam nějakou klasiku, tam dáme. To je ono, výborně. Doufám, že ho to nadchne a může si jít v klidu lehnout. Tak dáme si tu takovou pěknou hudbu. A Cveta teda všechno obslouží, má co dělat. Tak Anton jde zatím spát a tak, toto je velmi cenné, už máme 9 flašek alkoholu, jo, což je docela brutál. A tady je otázka, filtr, no uvidíme, já čeknu ještě tady ty věci. Teď jenom si nepamatuju všechno, co můžeme vzít, co máme vzít a co nám schází. Tak, tady vlastně jakoby, já potřebuji ty dveře, no, to je jenom o těch základních tady věcech. A jo, ještě tady tahle součástka, rozumím. A jinak to víceméně všechno máme, tak filtr si uděláme. Toho není nikdy dost, vidím, že Chris se sem nechytil, to je škoda. Nebo že se žádná nechytla spíš, mrcha. Tak, Cveta už nám tady dělá výtečně. Tak, filtr, který zrovna použijem. Doufám, že ta hudba nebude moc hřvát, tyjo, to nemusím nějak zbytečně o tom, jak to budu stříhat, stlumovat zase. A vypadá, že to jede tak nějak normálně. O, pozor, vypadá to na Franka, nekecej, tak pojď holenku. To vypadá, že tu máme opravdu zase obchodníka našeho oblíbeného. No, tak máme pro tebe hodně věcí, hochu, hlavně v rámci chlastu. Jídlo budíš, taky by asi nějaké šlo. Nuže. Tak jsme tady, budeme obchodovat tomu ver. Tak pojďme na to, kámo. Co máš? Hele, potřebuji všechno toto, úplně totál, ale ještě předtím si vemu i filtry, nebo takhle. Já to tím budu jenom dodělávat, jo. Tady vemu toto, to se hodí. Kolečka se hodí. Tak a teď ti dám jeden obvaz, protože dva mě stačí, jo. Následně, těch zeleninek je nějak hodně, ne? Možná i ty bylinky jsou na hovno docela, ale počkej, tady té zeleniny je docela dost. Tady ty prášky jsou na hovno. To už je lepší, můžeme si plácnout hned, jo. Ne tak z fleku, tak počkej. Tak, já si tu dám pryč tady tohle a zkusím to, jo. Zkusím to něčím doladit ještě. Jo. Takhle, výborně. Takže toto by bylo. Tak, tejto obchodování to mě vždycky mega baví, že? Protože na tom můžu mega vydělat. Tak, tady tyto prášky taky nepotřebuju. Místo toho si vemu určitě vodu, toto. Toto. Jasně, to se jaký hodí. Tak stále ještě pro, aby se to koupilo. Tak, to nestačí, jasné. Ale toto jo, skvělý, takže to máme další věc. No a teď hlavně už pojďme s těma, jo, a mám ještě ty drahokamy, to je úplně na hovno. Takže jo, tady vidím, že ještě budu muset si vzít něco zajímavějšího. Hele, káva je hrozně drahá, tu brát nebudem, ten podpal vemem. Možná ty knížky. Jdou po dvou, jo, no tak to je pěkně na hovno, počkej.
Tak, i tak to je ale málo, evidentně. Něco drahého by to chtělo. Tu zeleninu si vemu. Nedal jsem mu ji. Ne, ne, já jsem mu jich uvažoval. Ale nakonec jsem mu ji nedal, rozumím. Tak, něco ukáž, co by za to stálo, ty vole, tam jako moc toho nemáš, kamaráde. Jo, výborně. Tak, teď jsem se dostal do fáze, že... Tak, skvělý, že to už veme. A teď teda, co mě ještě schází poslední věci, je toto a toto. A já mu za to musím dát už jenom chlast, jinak všechno jako vlastně nemusím... No, dívejte se na to, ty vole, to je úplně jako jednoduché, že? Ty vole, a co teď teda? Tak asi jídlo si vemem. Ať máme. Já si, ano, já si vemu všechny ty jídla, to by mohlo být. Následně bych mu dával takto chlast. Tak, když dám tohle, to už je lepší a... Tak to, jo, to ještě nevyjde. Že bych chtěl si vzít ještě něco. Počkat, co si dát, co si vzít, ty vole, tady toto jsou na ty cigára, že, ale to já ani nehodlám vyrábět, což je v prdeli, takže když stáhnu jeden chlast, můžu mu dát tady nějaké ty bylinky. Kolik jich tak, dobré, to si můžem plácnout prej. Jo. Tak, výborně, takže teď jsme někde už velmi blízko dohodě, tu co potřebuji. Tak, ale co já mu dám teda ještě jednu flašku. Tak, můžem si plácnout, ale co s tebou? Tak, tady z tohoto už nic potřebovat nebudu, si myslím. Tak jo, tak už to berem a díky moc, kámo, moc pomohl jsi jako vždy. Díky, díky, jsi fakt kámoš. A teď to jdeme teda tady něco postavit a možná by nám to mohlo i vyjít. Podíváme se. Ne, nevidím to do prdele. Jeden. Jeden tato hovadina a jedna tahle hovadina. Super. Takže, ale dobré je, že víme, to už je na co potom. Jo, to už je na ten kvalitní alkohol a to už můžeme taky, to bychom taky se o to mohli zajímat. Hlavně i o tohle bychom se měli zajímat, ale zatím ještě to není tak horké. Teď primárně musíme udělat bezpečnostní dveře. Ale já tu ještě jdu se mrknout sem. To vylepšení na to asi mět nebudeme ještě, si myslím, že? Ne, tady je to ještě dražší, ty vole. No dobře, ale to nevadí. A z těchto věcí já nic potřebovat nebudu, takže to nemusím řešit, cajk. No a... Teď jsme na tom dobře, takže uděláme teda už jenom tuto věc. Doufám, že ten Anton, ty vole, se trošku už i vyléčí s tou cvetou, to by se mi nějaký hodilo. Tak, jak použijeme plast? Vypadá to, že bych mohl asi takto. Třeba. Bude stačit dva, jo. Nebudem to přehánět. No, jinak to máme, ten obchodník to mě vždycky úplně vytrhne trn z paty, jak se říká. Horší, když nás tu budou přepadávat a možná okrádat o to jídlo, to se mi třeba vůbec nelíbí, jo, ale já bohužel prostě zatím jinak bránit nemůžu. Takže ty běž si lehnout a spát. A ten se bude dávat dokupy, on je smutný, ale ta hudba by ho mohla z toho vytáhnout, protože to je příjemné, že? Tak, výtečně. Anton už je v pohodě, teda jak vidíte, už je vyspaný a ona se teda teď bude dávat dohromady. A my nic nepotřebujeme, takže už asi přeskočíme, si myslím, máme 1.20, před barákem nikdo a všechno ostatní je zajištěno, si myslím. No, takže asi jo, pojďme na to. Tak a minule jsme teda chodili už do toho malého domu, no je tam 36%, jenom tak trochu vykradeno, nebo jak to nazvat, jako co jsme si tak trochu odnesli. A my tím pádem bychom tam měli zajít znovu samozřejmě, takže budeme teda strážit s cvetou tradičně a Anton půjde do akce, no a veme si teda ty šperháky, určitě 4, protože nevíme, jestli tam ještě nejsou nějaké další dobré věci, které by se mohly hodit. Toť otázka, já přemýšlím, i když, hele, teď to ještě nevemu, když tak bychom tam museli jít ještě extra příště, jo, ale aspoň musíme to teď co nejvíc prohlídnout, prostě protože už můžeme jít teoreticky kamkoliv, jdeme na to. Tak, akce začíná. Anton už to tu zná líp než ti, co tam bydlí. Protože už tu byl dvakrát, jestli se nepletu. Tak, teď. Týpeček, jasně, tradičně tu stojí. Hele, já... Jo, dobrý, on už zrovna... Ty porchon, to co tam děláš? Jo, on tam dupe po těch krysách. Já to asi projdu pod ním, nebudu to riskovat. Zrovna prostě to sejdu. Tak, pojď. Radši si tu vem, co tu je, jestli tam něco teda je.
A nesmíme ztrácet čas, jo, protože my vždycky čekáme, až ten kreten se odebere někam. Sakra, on zastojí nad tím, ty vole. Když tady taky něco je, ale tady může být krysa teda. A nebo ta ženská. To je otázka. Tak to je teď docela v prdeli. Počkej, já zkusím otevřít. Ježíš, proč běží? Já jsem zadal, ne, aby střílel, ty vole. Rychle zavři. Tak. Pro jistotu to zkontroluji, dobře. Ale dobrý. Tak. Doufám, že nebude mě problém s tím, že tu... Tady jsme ještě nebyli, tady rabuju. Rychle. Výborně, hodně dobrých věcí. Tak se nám to líbí. Já se radši podívám, kde on je. Já jsem tu nechal blbec otevřené, že? Jo, on už si zavřel, tak to je dobrý, že je takový v pohodě. Sem asi nemůžeme jít, to je škoda, protože tady je ta hromada. Takže to nebudeme riskovat a pojďme se podívat, já nevím, kde je ta ženská. Aha, už vím. Dobře. Teď je otázka, do prda, teď je možná obklíčí, sakra, protože ten půjde ze spodu možná a ona z vrchu. Jo, tak to je v hajzu, tak teď musím jít, protože on je pode mnou a já nemám kam jít a já musím projít. Jo, to je ten dědek vlastně, dobré, dobré, ale on jde nahoru, takže rychle sem, zavří. Já přes toho dědka se nemůžu, ježiš, tam je někdo, jo, není, dobré. Tam je krysa jenom, paráda. Tak, jdeme, takže prošli jsme spodek, což je dobrý. Tak, teď kde je ta ženská, ta šla dolů nebo kam? Tady rozhodně není, takže my musíme jít a doufat, že to tu poberem a zkusíme se dostat nahoru. Jo, nahoře už jsem viděl nějaký kontakty. Tak, rychle, rychle. A je tady. Tady je ta ženská. Ještě chvilku, hele, dědo. Nestresuj, protože oni do toho tady mele a to je dost nepříjemné. Tak, já tu určitě nebudu potřebovat tohle, ani tuhle šišku, tyjo. A tohle si nechám, protože ty náboje možná dělat budeme. A radši si vemu to dřevo, jo. Tak, já potřebuju se dostat ideálně. Jako tak... Abych mohl jít sem. Tady jsou dveře, že? Takže tam... Ne, ty pako. Sem. A potřebuji se dostat někde u toho dětka tady až. Jo, by to, kdyby ta ženská nějak... Jo, můžu sem vyskočit. Jo, můžu, aha. Dobrý, tak počkat. Tak to. Hej, hledáš něco, sakra, ta baba mě našla. Do prdele, rychle. Rychle, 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 dělej. Vem to. Tak, a my musíme tady to proběhnout. Tak, co si vezmu? Ideálně všechno. Tady, jo, oni to mají ty patrony vlastně. Kolik jich můžu vzít? 10, olo. Tak místo knížky si tu poberu, ty věci. Já přemýšlím si aj tu kytaru, ale vy když neumíte hrát na kytaru, tak je vám to dost na hovno, že? To si budem. Ale toto zní dobře. Ty vole, na ty náboje tu mám dobré věci teda. A já už teď už můžu běhat, jo? Teď už můžu opravdu běhat, protože samozřejmě vidíte, že tady není problém. Proč to nemůžu otevřít? To je zavřené do hajzlo. Tak pojďme to podběhnout. Můžu to někde proběhnout, opatrně. Už sem jde ten chlapec. Hej, to je naše místo z míst, jasné. Už jdu, já se tu jenom podívám do lůžka, jo. Ještě už sem totiž asi nepůjdem, takže já už to tu jedu tak trochu na jistotu. Tak je tu něco? Není, vypadá. Pardon, já už teda jdu. Vypadni, ty starý kreténe. Hnedka vypadni. Tak, dobré. Dědek mě tam blokoval dveře. Výborně. Hele, tak tady to jsme docela prošli. Oni naštěstí nejsou vůbec agresivní, jo, protože Anton tam dělal docela bordel. A já to ještě tady čeknu, ale myslím, že už jsem to prošel všechno a všude. Ale ne, v klidu, nebojte se. Já se jenom dívám, jestli tu ještě něco nepozůstalo, ale škoda, že nemůžu jít tady. A to nevím, teda to je zamčené, takže já budu potřebovat, já nemám vlastně žádný paklíč a tak. A jo, už na to kašlu, pojďme, jdeme, nebudeme riskovat, jo, dokud jsme ty vole, rychle dolů, rychle, rychle, ty krávo, dívejte se, on má, do prdele, on má brokovnici, utíkej, Antone, kurva, ty vole, hej, on má brokovnici, rychle, už chápu, že, jo, prej, oni nejsou agresivní, ty vole. Ještě, že jsme byli tak daleko. Tak. Pravý čas, dámy a pánové. Den 14. A naštěstí bez broků v prdeli nebo v zádech, tyjo. Dobré, Cveta je zbuzená, tak to asi možná někdo po nás šel, sakra. Doufám, že je není zraněná, že se ubránila. Jasně, přepadli nás. Hele, zebrali nám dvě vody, dvě konzervy. Kurvy, zasrané. Tak, ale nikdo nebyl zraněn, to je dobře. Anton donesl teda
zase docela dobré věci. Tím pádem bychom to mohli vylepšit. Hele, mohla bys něco uvařit, ne? Tam nestojí, že kráva, když jsi k hovnu. Tak. Udělej 6 jídel, no to je nádhera, to by docela šlo. Jo, to udělej, to je vynikající zpráva. Podíváme se, co říká. Můj příběh, výborně. S počátkem obklíčení začala školní docházka klesat. To chápu. Rodiče nechávali své děti raději doma. Jeden mladý muž mi navrhl zakrýt okna žíněnkami z tělocvičny. To je směšné, děti ke čtení potřebují světlo, odvětila jsem. A kromě toho, kdo by se opovážil střílet na školu. No vidíte, a v té škole už jsme minule byli a byla na hadry. Takže asi tolik k tomu, no. Přesně tak. Člověk fakt nečekal asi, že to bude tak kruté. Nicméně, my si děláme výbornou obranu a to jsou bezpečnostní dveře, což je poslední položka z toho, aby jsme měli ten úkryt výborně chráněný, i když tam máte prostě člověka, který se absolutně neumí bránit a je to totální dilina, že nebudeme tady na cvetu, ale už házet špínu. Když už máme okna a díry našeho příbytku zajištěná, můžeme začít uvažovat o instalaci jednoduchého alarmu a výměně obyčejných dveří za bezpečnostní. Přesně, takže... Jo, on už to jde zrovna nainstalovat, skvěle, takže dívejte se na to, stalo nás to Myland, ale stálo to za to. Výborně, přesně, podařilo se nám odrazit útok, ale co když ten příští bude bezohlednější. No toho se bojím právě. Tak, naštěstí Cveta ještě je schopná vařit. Stále jsme, jo, dívejte se, Anton už se vyléčil, jo, už není zraněný, asi je trošku odolnější než ta Pipina stará. Tak, a teď by to teda chtělo. Tak, dveře už budou nabušené, dívejte se na to, jo, počkat, uhni. Jo, dívejte se, typo, jaké zalátané plechové nářez. Tak, jo, dobrý, ty si tady jde jídla zrovna. Ty pojď taky. Tak, dobré. A Cveto, pojď pustit rádio, jestli náhodou, jo, počkat, ještě ne, ještě filtr by to chtěl, ale nejsem si jistý, jestli to bude reálné. Bude reálný filtřík, bude reálný, jo, my máme filtry, vlastně máme filtru plnou prdel, my jsme to zobchodovali, takže si ho tam zrovna nainstalujeme. Výborně, no problémů, filtry nejsou problém. Tak, on je furt smutný ten ocas, tak to když jsme při tom posledním útoku měli jenom kliku, co když příště budou surovější, no, to můžou být, to, tomu věř, ale nevím, co je surovější, než jít někoho sundat brokovnicí, takže jako asi pohoda. Myslím si, že to horší nebude. Jedině kdyby vystřelil samozřejmě, jo, ale to už jako bylo hodně blízko. Tak, jak jsme na tom? Blbě, nemáme vodu, takže na to kašlem, ale to nám nevadí, s tím počítáme. Někdo je u dveří. Dítě, vole, Ježíš má děti, pojďme, musíme, paní učitelko, dělejte. Nebo paní ředitelka, ona byla. Tak, dívejte se, rozvážným krokem jde tady tato ženská v šustiákovce, která neumí nic, ale musíme prostě oba dva přežít, no. Mějte slitování, ukažte děti, já nevím, jestli vůbec budu vám moc pomoct, jo, já nic nemám. Tak, zdravíme, díky vám se naší mamince daří lépe. Aha, to jsou ty děti, co zachránili mamku. Nebo já jsem ji zachránil. Ale stále je ještě slabá a až nám ne... Jo, a už jim nezbylo žádné jídlo, hladovíme, můžete nám dát něco k jídlu, prosím. Jasné, hej, musíme. Musíme zase pomoct. Určitě, dáváme jídlo. Běžte, děti, jasně. Jejda, díky, opravdové jídlo. Super, hlavně prosím vás, ať se vám uzdraví, jo, protože já z toho mám pak deprese, vole, kdyby se něco stalo a zůstali jste sami, to by jako bylo to nejhorší. Tak, výborně, jdeme zkontrolovat rádio. Tak, počasí, žádná novinka. Tady je hudba. Tady taky žádné novinky. Taky novinky žádné. Dobrý, takže dám hudbu. Tak, to máme příjemný tady dneska. A jinak tu nemáme co dělat, asi mě připadne, takže to je v pořádku. Tak, pojďme. Podíváme se teda, co bychom mohli vybudovat jako dalšího. A tady z toho, ty kamna, na to musíme našetřit, takže budu potřebovat tyto věci, protože jak začne zima, tak to nebude prdel, jo. Takže to je jasná páka a tady z těchto věcí asi možná nic, protože tohle ten zahradnický je na cigárka a obvazy, ale to by docela nemuselo být špatné, tak s tím můžeme nad tím přemýšlet a tady jsou zase léčivá, jako ono všechno je dobré k něčemu, jo, ale otázka, no. Jako dá se bez toho v pohodě obejít. A co tady to vylepšení? To bude drahé jak prase. O tom jsem přesvědčen.
Jo, jasné, tady to je hrozně drahé, to je v prdeli. A jinak bychom potom, ale už teď, kdybychom měli třeba na brokovnici tady nebo pistol, tak už můžeme si ji zbudovat, jo, což je skvělé, protože máme hrozně moc těch součástek. Takže to je dobré. A s tím se taky bude určitě pracovat. Tak, já si zatím lehnu. Dlouho si nespala, no tak si lehni. Tak, a ukaž. Dobré, Anton už je jenom unavený, tak to je úplně boží, protože jsem rád, že jsme těm dětem i jejich matce pomohli. Doufám, že se jim povede dobře. Přesně, to je náš úděl. Takže on už je jenom unavený. Tahle je teda furt ještě lehce zraněná, ale za to je zase spokojená. A říká, rozdělili jsme se s dětmi o jídlo, protože žádné dítě by nemělo trpět hladem. Přesně tak. Dobrý. Hele, tak já si myslím, že tady jsme asi vyřízení, i když počkám ještě chvilečku a dám tam druhý filtr, jo, protože můžeme. A máme ještě hodně hodin, totiž dokonce, až bude večer. A musíme jít už někam jinam, protože tam v tom malém domku už nic zajímavého nebylo, co si budem. Takže musíme jít dál. Tak, Anton potom doufám, že už se prospí teď do úplně bděla, aby byl jako v pohodě. No, tahle, této bude trvat díl, ale doufám, že už se vyléčí, sakra, jo. A Antone, dělej už, ať si ready, protože mě tu teď, já ho nechci už přerušovat, jo, protože on teď potřebuje, aby se, jo, zrovna to hezky vyšlo. Tak, a zrovna pojď tam hodit filtr teda, a pak dáme noc, jo, takže pohoda. Tak, výborně, máme ještě, myslím, dva filtry, teď ještě jeden po tomhle, co tam dáme. Tak, to je dobrý, to je dobrý. A zkusíme, nevím, kolik máme vody, ale že mohli bychom zkusit tam hodit zrovna další vypalovačku tady a dáme další slivovičku. Pojďme na to. Co to bude, až to bude? Jo, hezký. 1D, takže super. Každá flaška navíc dobrá, už máme 6, takže se zase bude dobře obchodovat. Až dojde někdy nějaký obchodník, ať už Franko nebo někdo jiný. Jej, to, tak toto vypadá hodně dobře, že? Když tam nemáte nic průserového, jak třeba tady unavená, lehce zraněná a podobně, jo. Takže za to jsem rád. A my jdeme do akce, dámy a pánové. Tak, musíme vybrat ale vhodnou lokaci teda, jo. A to se bojím, že je otázka kam. Takže máme 4 věci navštívené a teď musíme hledat. Takže půjde zase samozřejmě Anton, ty budeš strážit a prosím tě dobře hlavně, jo. A teď do kostela. Zvýšená opatrnost, to by celkem šlo. Dvojdomek je nebezpečná, se mi to vůbec nechce. Staveniště je v prdeli, letiště je v prdeli, hotel zvýšená opatrnost, vojenské je v hajzlu, staré město. Ty vole, tady nic není, jo. Staré město, to jako není to Uherského hradiště, jo, to je normálně jako jenom taký název, jo, jako Old Town v podstatě, jo. Staré město bývalo kotlíkem, ve kterém se mísily různé kultury. Dobře. Architektonické styly a kde vedle sebe prosperovaly graznínské a vicenské hospody a kluby. Dnes to není část města, ve které byste se chtěli octnout, zejména kvůli přítomnosti armády v nedalekých kopcích. Na druhou stranu se tam dá najít mnoho zásob. A já se tady dívám, že tam není nebezpečná ani zvýšená opatrnost, takže tam rozhodně jdeme. Vemu si svůj šperháček. Protože jako když tam nikdo není, tak můžu dělat bordel. A možná i lopatu, jo, protože nevím, co nás tam čeká. Sice si ubírám slot, ale my tam rozhodně nepůjdeme jenom jednou, jo, takže jdeme. Pojďme. Držte palce, tam najdeme skvělé věci. Věřím v to, jdeme. Tak, vypadá to, že ten dům někdo opevnil, ale nezdá se, že by v něm byl, no, tak to jsme rádi právě. A zrovna bereme věci. Tak, zdravíčko, Harry, jdu do baráku. Tak, nebudem se jako bát, jo, protože to by tam mělo být napsané, že tam někdo je a že tam něco hrozí. Tak, co tu máme za vzkaz? Aha, někdo tam možná je do prdele. Bezpečnostní dveře a čerstvé stopy poukazují na to, že si někdo tuhle budovu vybral za svůj úkryt ještě předtím, než byla zasažena granátem. Dobře, to není moc optimistické. Tady běží krysa, vidíte, sviní. Tak, jako já chodím pomalu, možná bych mohl běžet, ale zase to nechci úplně riskovat, jo, takže jdu tak nějak jako půl na půl. Ježíš, to jsou zrovna šprajcnuté, počkej, já to teda vyběhnu. Tak, v klidu, tak, teď už pojď pomalu. Tak, no tady to vypadá teda. Ty si nemáš sednutý demente, ty tam máš prohlídnout, kde si tam, aha, to je asi na to sednutí, já jsem myslel do prdele, že tam něco najde, tak to, a to má stejné logo. Dobře, no. Tak, zatím nemůžem toho moc vzít, teda upřímně, ale to je asi normální. O, výborně. Tady máme, ještě, že jsme vzali ten šperhák. No, tak tady už se mně začíná líbit. Počkat. Dřevo nechci.
I když by se hodilo, pro mě je primárnější, důležitější toto. Aha, výborně, to cigárko pak když tak taky poletí, ale zatím si ho tam dám, jo. Aha, to je podle ABCD asi. Tak, pojď to vypáčit, to je teď důležitější. Doufám, že tady teď nedojde armáda, která mě neprostřelí palici, jo. Že hele, za těma dveřma je nějaký kreten a páčí tam. Prohoď tam kůlku jednu, jo. A budu v řiti, že? Tak, dobré, šperhák účinný. A je, neodeslaný dopis. Drahá máti, žijeme tady ve velkém stresu a zdá se, že Robertovi už z toho opravdu hráblo. Přeskočilo mu a stal se z něj násilník. Dnes se s Taťánou škaredě pohádali jenom proto, že vypila o sklenici víc vody, než byl její podíl. Obávám se, že válka ho úplně zničí. Nejsem si jistá, že s ním dokážu vyjít. Pokusíme se opustit město. Už jsem se pustila do příprav s láskou Naďa. Dobrá, ale máte tu auto, ty vole, to bych hej, sniper, takže tam asi nemám choť, ty krávo, tank, vole, na zahradě, to chceš? To si můžu vzít, ne, ty vole, čekaj, toto je v prdeli, to vzít nemůžu. No, já první jdu radši sem, kdybych pak tu kulku fakt dostal, tady to měli jako hodně vymakaný, dívejte, tady mají kamínka pěkně na teploučko, to jako vůbec není problém, ten barák je fakt povedený. Bych se tu přestěhoval s tou Cvetou, ježiš, tady nic nebylo, tak já už asi budu běhat, protože tady jako nikdo fakt je opuštěné. Aha, výborně, tady není vůbec nic, takže to můžu jít dál. Tak, super, aha, tady ještě počkej, to já bych to určitě zapomněl, takže pojďme to zrovna vzít. Dobře, o, to je ono, to je ono. Krása, toto nechci a vemu si asi ty kolečka, jsou vzácnější podle mě než ty součástky, a. Takhle to vemu. Tak, to možná bude ještě zajímavější. Takže tohle. Tak, Anton, ty vole, bude jednou mega zkušený scavenger. Ty vole, tak toto je zlatý důl hry. Ty vole, do prdele. No tak, počkat. Tak to jo, to se mi líbí, brokovnice. Tak teď to začne být ale ultimátní. Tak teď se těšte vy mrtky. Kdo bude chtít náš baráček naštívit, tak si myslím, že ho to bude hodně srát. A nebude to příjemné. Tak, vestička, jasně. Hele, ty náboje, já tu nechám, ale musí radši helmu, protože toto je pro mě teď důležitější, radši vzít ty fragmenty, nebo jak oni tomu říkají, fragmenty té zbraně. Toto je pecka, to je pecka, asi dobrý. Já přemýšlím, tady si to ještě vypáčím, no tak to je zlatý důl hry, ty vole, to je bomba. To jsem teda nečekal, že tu mají také skvělé věci. Je to samozřejmě rozbité, ta brokáda, ale... Rozbitá nebude, že? Co si budeme? Tak počkat, jdeme opatro výš a musíme to zhlídnout. Ještě by to chtělo jídlo, nemůžeme tu brát úplně všechno totální. Horší je, že se může někdo dojít. Ježíš, má tam zase někdo to, zase to nejde projít. Sakra do prdele, ne, ty vykurvy. Co vás tak málo, vykurvy, co vás tak málo. No, taky jste byli asi někdy na hokeji, že? No, teď je průser. Že tady budu potřebovat, tady se nedostanu, že to je špraj, tady je to šprajcle a tam se nedostanu kvůli tomu, že nemám tu zasranou, jo výborně, tu zasranou pilku. A tady se dívám, že by nemusela být potřeba, že už tu snad žádná pilka a tak nebude nutná. Já se ještě podívám, jestli to tu nejde projít i nudy. Můžeš běžet, ty retarde. Dělej kreténe. Toto mě trochu sere, jo, že vy kliknete sem, tak on prostě logicky má najít nejkratší cestu, on tam čumí jak žalud. Jo, dobré, už jde. Tak, tady asi sem nedojdu, že? Ne, výborný. Takže, auto jsem už, myslím, prověřil. 1:10, dobré, máme dobrý čas. Bojím se toho snajpera, já nevím, jestli po mně ten zmrt nevystřelí, ale přesto to musím zkusit, protože tady jsou zajímavé dvě věci. Tady je napsán snajper, jo, takže to, ne, to tam většinou píšou kvůli tomu, abyste to s tím počítali, že třeba dostanete kůlku. Ale já to zkusím prostě, já doufám, že po mně nikdo nevystřelí, ty vole. Pojď, dělej. Lehni. Jdem. Ty vole, tak to není prdel, to není prdel. Utíkej, vole. Kurva, rychle. Takže je to... Co tady? Rychle, dělej. Kurva. Dobré. Zdrej, ty magore. Zdrej, ty vole. Zdrej. Oh, ježišmarja, Anton skoro dostal kůlku. Teď jsem se skoro posral, hej. Nechutný pocit. Jak jsme na tom s batohem? Mám, jako vím, co, jaký obsah mám teď v trenkách, ty vole, ale musím se podívat, co mám v batohu, pryč, ty jo, takže tam už nepůjdem, jo, není tam to až tak podstatné a rychle do prdele. Uj, Anton je zpátky, no, to je dobře. Ty královno. Výborně, doufám, že se ubránila ta dilina, když má teď bezpečnostní dveře a alarm. Den 15.
Tady teda to bylo hustý, ale musíme tam ještě jednou 100% jít. Tak Cveto, to se posereš, vole, skoro mě zabil třikrát sniper. Jo, jsem úplně zničen, ale přežil jsem. Sakra, přepadli nás. Ale dobré. Cveta má několik hlubokých hran, cože, tohle se nesmí podcenit, ne, ty blbá slepice, tlustá krávo stará. Takže někdo se nás pokusil okrást, útočníci byli velmi agresivní, zvládli jsme je zahnat, naštěstí jsme byli všichni ozbrojeni, Cveta ale byla zraněna. Ty vole, ale útočníci nic neodnesli, to je pozitivní, hele, ty jsi úplně debilka na hovno, ale vem si tu zasranou konzervu, jsi vážně zraněná, to je průser, hned si vemeš, já jsem věděl, že mám ten obvaz si nechat radši ve více provedení a prosím tě, vem si tady tohle, ona nemůže ani běhat, ty se běž taky asi najíst, úplně v pohodě. Jo, tak Cveta dostala takovou bídu. To je nána blbá, ty vole. Rychle, běž si lehnout, jo. Běž, ty až tam dolezeš. Anton to všecko pořeší, ukaž. Cveta umře, jestli neseženeme obvazy. Nesmíme to nechat zajít tak daleko. Potřebujeme ji. No, já bych řekl, že ani ne. Ale jako ve dvou se to lépe táhne, že? Cveta se k tomu nevyjadřuje. Asi nemá sílu. Dobrý, nedějme si z ní srandu. Tak, pojďme. Takže. My teď hlavně musíme všechno pořešit s Antonem, protože tato kráva nám v ničem nepomůže, ona dostala asi do krku podle toho, jak kýve hlavou. Uděra, ty vole. Sakra, musíme jí pomoct, tyjo, doufám, že přežije. Máme tu vážné zranění, to je průser. Ty vole, já prostě nemám kvalitní obranu, no. Když máte takového dementa, vole, v chalupě, když jdete ven, tak jako v noci, tak s tím počítáte automaticky, že dojdete a bude tu průser, no a to se právě stalo. Hele, já jdu. Rychle tady, můžeš sem běžet, sakra Antone, ty dobytku. Tak já doufám, že se prostě i bude dařit, jo, protože chuděra, tyjo, dostala takovou šlehu. Tak a jdeme se podívat, já ti dám tohle, jo, to musíme udělat a tohle, jo, to půjde, takže první, hele, helma pro Cvetu, jo. Když už tak ani někdo neustřelí hlavu nebo ju, když ji mají zne nějakou lopatou, tak jí to nebude vadit, jo. Takže uděláme ji. To je pro tebe, Cveto, dárek k narozeninám, jo. Tak, tyjo, hlavně se z toho dostaň, čověče. To bude peklo. Jako nejhorší je, že prostě nemáme oporu, jo. My jsme dva staří žaludí. Jeden z těch starých žaludů, ten lepší, jde do města a ta kráva sama. O, někdo je u dveří. Franko, co tu zase děláš? No ty vole, mě tu sneslo samo nebe. Počkej, já jsem unavený, ale toto doběhnu. Tomu ver. Pojďme na to. Čau, kámo. Tak, ukaž, co máš. Ty vole, já jsem jak rád, že tě vidím. Nechceš se k nám přestěhovat? My jsme úplně ve sračkách totiž. Takže, ej, ty tu máš docela hovno, ale... Jako nechci ti nic říkat, jo, ale tady ty věci na podpala takové, už jsem u tebe věděl lepší věci teda. Takže. Tak, výborně a pojďme na to. Jo, výborně, takže díky. Tak, jdeme dál. Co máme dál tady zajímavého? Hele, jídlo, konzerva, jasně, to si poberu. Ty šperháky, toho není nikdy dost. Vemu všechny tyhle dřeva a dám ti zase v chlas, protože my nepijem, víš, já jsem abstinent a Cveta by se mohla totálně přechlastat a to nechcem. Vzhledem k tomu jejímu zranění. Jo, toto nevyjde, takže počkej, já tam musím vzít něco dražšího. Takže vememe třeba konzervu jednu. To nestačí, musím něco přihodit, no to je bordel. Takže počkej, já tam přihodím ještě jednu flašu. Ale to už je zase velmi šlechetné, to se mě bude těžko tady vybírat. Tak to, stačí něco přihodit. Jo, já ti přihodím knížku asi. Toto ti přihodím, tady ty byliny, jo. To už je lepší, můžem si plácnout, jo. A toto? Ne, to už nepůjde. Dobře, výborně. Tak, a co tam máme ještě? Máme tu ještě nějaký chlast? Ne, my už jsme bez chlastu, ale máme tu helmu. A tu ti nedám, teda hochu, a ještě bude mít vestu. Tak, a zbraň a všechno. Tady bude věcí, až to pěkné není. Tak, teď já potřebuju ti něco dát. Tak, já už tu, jo, kavčo ti dám vlastně. A chci za to co nejvíc tady těchto sviní. Jo, to není zas tak výhodné teda. Počkej, co já ti čověče dám? Ty vole, už tu zas nemám tolik věcí na výměnu. Takže, asi ty knížky, ty jsou docela na hovno. Jak si vedou knihy? To už je lepší, můžem si plácnout. Tak počkej, já tam chci ale všechno, co půjde, jo. Takhle třeba nějak a... Že bych ti dal nějakou... Ty vole, té zeleniny tu mám zbytečně moc, jako jo. Asi. I když...
Jídlo prostě není dobré se toho zbavovat, co si budem. Tak co já ti jenom dám, ty vole. Toto nemůžu, jo, ten obvaz, ten budu asi potřebovat. Teď ten cukr, že bych ti dal, to mám docela zbytečně hodně. Voda, to ne, to ne. Ty knížky, ty krávo, já nevím, co ti mám dát, ale už toho zase tolik nemám, že? Počkej, tak. Pojďme ještě zkusit. Dám tady... Jako nevím, jestli je úplně to dobré dávat ty knížky, počkej, já to dám takto. Těch cukrů mám plnou prdel, jo, takže já ti tu dám... Tak, několik toho. Ukáž, nemáš tu ještě možnost mě něco dát, nemá. A když si dám tu zeleninu, a toto vyhodím, a toto vyhodím. Jo, tak to, super, a ještě se teda podíváme. Jestli ještě něco zajímavého. Toto je dobré, to si dávám jako návnadu, jo, takže proto to nechci prodat. Ty knížky jsem prodal někomu, kdo mě jich svěřil, jestli si vzpomínáte v minulých epizodách, ale věřím, že jim to vadit nebude. Tak a já potřebuji ještě nutně teda toto ale vzít, ty vole, a teď nevím jako za co. Já zkusím tam prostě valit tady tyto věci, ten cukr, protože ten si najdu, jo. Ten já si najdu. Hele, dobré, už to berou, takže to asi vemem. Tak, díky moc. Tak já jdu hodně štěstí, dík a přijď zas, si neskutečný borec. Tak, teď nevím, na co jsem to chtěl. Jo, tady na tohle určitě jsem chtěl to použít. Tak, rychle. A musíme udělat brokovnici, protože ta blbka se jinak neubrání, jo. Takže brokáda. Hele, vyrábím ti cveto brokovnici. Absolutně nevím, jestli to budeš umět využít, ale myslím si, že to pro tebe bude mít velký význam, jo. Tak, to se ti bude jinak bránit, tady to naše doupě s helmou, jo, ještě vestu ti udělám, ty vole, měl jsem se vyspat minulou noc, no, to je smutný příběh, ale bohužel, když máme tady polomrtvou kolegyňku, tak se nedá nic dělat. No a teď je průser, ty vole, ona nebude moc asi možná bránit barák, ale do prdele, teď mě napadá ta dilina. Jak se dělá, aha, vesta nejde udělat, sakra, ještě to musí mít vyšší level tady té srandy. Dobrá, ale můžeme udělat devítku. Nebo jakože pistol, jo. A tomu říkám devítka, jenom tak jako laicky. Tak no, ty vole, vážně zraněná. Ona nebude moc, hele, už není unavená, to je výhoda, ale ona se z toho nedostane jen tak, to je v prdeli. Kdyby byla lehce zraněná, tak je to dobrý, ale myslím si, že to nevyléčí tak v pohodě. Sakra, máme den 15. No, to nic moc teda. Tak, výborně. A co to vylepšení? Půjde, nepůjde? Ty vole, to je ještě tak náročné, to je strašné, to je bordel. To je bordel. Tak, pojď dát filtr ještě rychle. A možná si zkusíme lehnout a spat, jestli to, i když on to asi nestihne stejně, jo. Zase máme dva filtry, což je dobré. Ale už nemáme tolik věcí, aby jsme mohli obchodovat, takže zase takový bonus suprový jako nemáme. Jak jsem před chvilkou se radoval, že můžeme mega věcí obchodovat. A my už máme zase skoro všechno vlastně jak kdyby vymakané. Kromě kamen, teda nemáme kamna. Tady ty jo, ale na ty prostě potom bychom to pořešili. To tady řešit určitě nebudem. A co ty knížky, jak oni se mají vlastně? Jo, jedna je vždycky jasné. Jedna knížka, jedno palivo. Dobrá, dobrá, to jenom abych věděl. Můžu udělat tohle, ale to fakt nechci. Já první musím ty zbraňové systémy udělat. Jo. Vylepší ten druhý. Ten zbraňový pong, nebo jak to nazvat. Tak ukaž, máme tam možnost. Máme, aspoň jeden chlast ještě udělám teda. Jsme to všecko prodali, no. Ale to je zase na druhou stranu jako dobrý. No a půjdem si asi lehnout, i když to nebude stačit, si myslím těch, když to budou spát 4 hoďky, toho vyspaný asi nebudu. Ale pojďme, rychle, rychle, běžím, běžím. No já nevím, jestli to mám riskovat, ty brďo. Asi je to dobrý nápad, jo, když necháme cvetu prostě spát. Ale jo, asi budeme muset, no, necháme jí spát a třeba nikdo nepřijde, to by jsme měli halus štěstíčko, pojďme do akce. Teď se s tou posedem, takže dáme staré město, takže jedem na synod, jo, a ona může strážit, jo, ona může strážit, i když je vážně zraněná. Já bych jí dal stejně radši spát v posteli, ona se totiž probere, jako jo, ona se probere, pokud někdo zaútočí, tak já možná to risknu a budu doufat, ty brďo, že... Prostě nikdo nezaútočí. Radši si něco vemou, než aby ju zabili. A doufám, že tu krávu nezabí. Ale tady máme nějaký přístav, tyjo, zase nové věci, jo. Skladiště a hlavní náměstí. Dobře, ale my musíme jít ještě sem, protože tady je to fakt dobré. Já jsem si debil neudělal tu pilku, kurva.
Já jsem primitivní dement, ty vole. Ale tam jsou ještě další věci, co můžeme pobrat, jestli se nepletu. Jo, tam toho bylo hodně, takové ty levnější věci, jo. Takže tam stejně půjdem. A nepotřebujeme teda tady tyto věci už, takže tam čistě jdeme jenom tak na prázdno. Jsem kretén, ty vole, ale to nevadí. Důležité je, a to je výhoda, že pokud tady ne, ono to je totiž tak, co jsem slyšel údajně, že když to, když sem půjdete, tak to může někdo tady už před váma vyloupit. I jakože když už vy sem jdete třeba jednou a normálně to tu třeba takto proskoumáte, tak po vás tu může někdo vám vybrat tady některé ty vzácné věci. Jo, to jsem slyšel teda, jo. No a teď jde o to, že když samozřejmě ale vy jste tak chytří, že neotevřete, jakože já jsem teda blbej, jo, že jsem si nevzal tu pilku, ale vy jste ji vlastně jakoby neotevřeli, tu část toho domu, a ta pilka tu tam nikdo nepoužil, tak tím pádem jste ve výhodě a můžete být úplně v klidu, protože to nebude mít možnost otevřít ani ten nějaký jiný hajzl nebo člověk, jo, což je super, takže to je taková trošku jako výhoda, jo. Doufám, že chápete, co jsem tím chtěl říct. Tak, teď doufám, že teda něco ještě najdem. Já už si nepamatuju, co všechno tu bylo, ale myslím, že to byly jako zajímavé věci. Toto jsou zatím totiž jenom ty základní sračky. Jo, počkat, teď jsem to trochu posral, protože jsem chtěl spíš, než ty dřeva si vzít ty součástky, takže já spíš to vemu určitě takto, jo, nějak. A tady ještě vlastně bude hodně zajímavých věcí. Jsem se tu musel minule rozhodovat na základě toho, že si tu nevemu. Dokonce si pamatuju ty zbraně některé a tak dál, takže to bude tady, myslím. Tak a doufám, že to nikdo nevybrakoval. Hele, dobrý je to, je to dobrý, je to nádhera. Jo, takže tyto ale musíme teda vzít šikovně nějak. Tak, jak to vemu? Já vemu. Toto určitě musím. No, to zabírá hrozně místa, ty vole. Tu zbraň, nebo tady ty fragmenty, ty brďo, ty součástky. Náboje nepotřebuju tolik, stejně sem ještě půjdem, jo, ale tady tu, já mám devítku, tak na to seru asi. Toto už nejde vzít, toto nejde vzít. Takže tady mám čtyři plné, toto potřebuju nutně, jo, toto taky teoreticky ty kolečka a toto tu můžu nechat. Asi si myslím, že jsme to vzali jako tak nejlíp, jak to šlo, takže asi to nechám být. A půjdem sem potom příště, hele, kriplkára, vole, nemůžem to vzít. A na cože? Pro cvetu. Ne, to ježišmarja, nebudem se jí smát, že je tak vážně zraněná. A jdem domů a teď se modlete. Teď se modlete, protože příště sem půjdem teda ještě určitě jednou, ale důležité je, aby ona teď byla živá, ta Dilina. Snad neumřela, ty vole, jestli nás přepadli, tak to je v prdeli. Den 16. Možná pro někoho poslední. Kde, hele, leží, ale to nevíme, jestli žije, nebo je mrtvá, nebo jo, jenom spí, do prdele. Tak teď se modleme, modleme se. Do prdele, přepadli nás, ježiši. Noční náštěva se násilím pokusila zmocnit našich zásob. Ježiši, ona zase dostala bídu. Anton byl hledat zásoby, přinesl pár zajímavých věcí. Ano, byli to nelítostní zabijáci, ale nenápáchali mnoho škod, naštěstí jsme byli všichni ozbrojeni, spíš on Cveta, ta byla zase zraněna. Útočníci si nic neodnesli, ale prý bych jsme měli dávat víc lidí na stráž, ale jak to mám jako kurva dělat asi, když tady ta Dilina vážně zraněná, uzdravuje se, to je dobře, běž se zavázat, vole, dělej ty krávo. Hej, tak to je v prdeli. Zase bída, zase jsme dostali bídu totální. Jako ono je to fakt průser, já potřebuji prostě tu být se dvěma lidma na stráži, ale ono se to nedá a já už nemám obvazy, ty vole, ona chcípne. Ten je velmi unavený, aha, takže to je špatně. Čili já přemýšlím, jak to udělám. Já musím vylepšit tohle, pojď sem. Ty si běž lehnout, ty musíš, jo, hladová, jasně, ty si ještě najez, dělej. Tak, výborně. Tak, a pak ho dáme vyspat, ale první. Výborně, kovodílna už se vyrábí. Tak Cveta si jde lehnout, protože ta chuděra je úplně v prdelí, když tě pěkně běhá na to, že je vážně zraněna. Že by simulantka, nejsi simulantka trošičku, co? Ne, v pohodě, minulé šla hrozně pomaličku totiž a teď tady běhá jak laníka. Ale já normálně přemýšlím, jestli si ji nevemu já do akce. Jo, to bych mohl možná, si ji vemu do akce přes noc. A Antona tu nechám, protože ten je vlastně úplně v pohodě, že? Tak jo, teď máme kovodílnu jako kráva. Ne, já na to nemám tyto blbosti, no to, hele, pílka, ježiši. Potřebuju kolik, já nevím, kolik potřebuju pilek, ale
Doufám, že jenom jednu. Vyrob to, ať to nezapomenu. I když já si ho musím stejně potom vzít, hlavně večer, takže to je důležité, abych nezapomněl. Ale perfektní, perfektní, toto potřebujeme velmi nutně. To je dobrý. Tak, super, a co teda na to potřeba? Aha, toto všecko máme, i kolečka jsou na to potřeba právě, jo? To jsou součástky, jasné. No a budem to mít zase o něco lepší, tady už můžu vyrábět dokonce náboje, což je fenomenální. Hej, tady potom budete mít útočnou pušku, no tak to se mi líbí, toto je totiž ten maximální level. Tak, teď prosím tě, pojď udělat vodu, to je docela nutný. Potřebuji si, ježiš, ty jsi až tak na tom špatně, tak jo, tak si lehni, víš co, spíser na to, jo. A já počkám, než se tady ty naše osoby prospí. A uvidíme teda, jak to zvládnou. Doufám, že už ta cveta zkusíme s ní do akce, si to půjde. A Anton bude dneska hlídat a já počkám ještě, jestli někdo třeba nepřijde nebo tak. A stříhnu to potom, než půjdem do akce, jo? Tak vidíte, že Anton už tu běhá 7.50, ale nestihne už nic, ale aspoň je totálně z toho velmi unaveného. Je v pořádku, takže bude strážit za odměnu, doufám, že ho taky nezmasakrují, jinak je to fakt vřití. A vážně zraněná cveta půjde prostě do starého města a doufám, že to zvládne, dáme jí pilku. Nevíme, jestli další věci bude potřebovat, já doufám, že ne, i když páčidlo vlastně možná. My nevíme, jestli tam něco bude na páčení nebo ne. Ale ona když tak veme jiné věci ještě, takže v pohodě, dobré. Takže jo, takže pojď na to, pilku potřebuješ úplně totálně a máme tu teda skriplenou cvetu poprvé v akci po dlouhé době. Tak dívejte se, ne. Tak, cveta zvaná Quasimodo leze. Počkej, že jsi uměla běhat. Jo, umíš běhat, co děláš, ona je fakt simulantka, vole, dívejte se na to, ona dia cripple, dívejte, jo, dívejte se, že oh, já ty schody snad nevylezu, dívejte. Já to nedám, vole. A pak ty uděláš toto, ona běží úplně v pohodě jak fotbalista. Tak, hlavně se tam podívej teda. A ty krávo, tady je věcí, dobré, toto všecko potřebujeme. Ty náboje brát nebudem zatím, ty ne, teď aktuálně nepotřebujeme, ale ty to nemůže skočit, ale tohle. No nicméně to nějak, ona skočí asi tady dolů. Tak, dělej. Piluj, piluj. Výborně, tak to kvůli tomu jsme sem lezli. To nedáš, dobře, tak se skoč dolů, super, co tu máme za zprávu? Čerstvé zbytky jídla naznačují, že tu někdo stále žije. No já doufám, že ne právě. Takže ty se na to zatím podívej, na ty čerstvé tady známky jídla, protože to berem. Toto všecko, rostlinky nechci. Tak a zrovna si tu uvolní dveře, jo, protože by mohlo dojít k tomu, že jestli tu někdo je a pleskne tě lopatou, tak už o tebe vážně přijdem, jako jo. Bez ohledu na to, že jsi obvázaná, jo, takže jdeme na to, radši se podíváme. Tak, tady jsme v tomto patře jsme šli, že, jestli se nepletu. Jo, dobré, nikdo tu není, takže jdeme dál. Tak, jako, ty vole, mi budeme muset hrabat tady ještě, oh shit. Tak, jo, to se dá, ale je to toho málo, ty vole, tak já to zkusím vzít takto. To vzít nemůžu, dobře, takže to vemu takto. Ten náboj na to seru. Tak, pojďme dál. Je tu někdo, halo? Cože? To jsem do prdele, takže budu něco potřebovat, to je hodně milé. Můžeš tu vyskočit, půjde to? Ne, takže já to musím takto. Tady asi to vyskočím tímto způsobem, protože já sem nemůžu nijak vylézt, což je na hovno. Dobře, nevadí, hele, tak pojď Quasimodo. Potřebujeme, abys pobral nějaký věci. Já na tebe nebudu mluvit v mužském rodě, to je fakt nechutný vůči tobě, dobře. Takže, cveto, prosím tě. Pober co můžeš, no, tady už toho asi moc jako úplně nezbylo, sem nechoď, jo, tady to je održku, je tam sniper, to by tě určitě, i kdybys byla totálně zdravá, srazilo k zemi, takže v pohodě. Tak a teď teda sjedem, tady myslím, že nic moc zajímavého není, a ještě se podíváme, teda tady je něco hodně zajímavého, že jo, a tímto vykompenzujem, jo, tady to stojí za hovno, tak a tady se ještě podívej, ale myslím, že tady to bude to nejdůležitější a pro dnešek to bude všechno. Tak, teď jenom ať je to tam pěkný, ukaž, nezapomenu, co se dalo vzít, jo, toto je dobré, toto se mně vyplatí, toto se mně nevyplatí, tu jednu součástku vzít, to si možná radši vemu ty náboje, protože tam ještě nahoře byly jedny, že, ty náboje, takže to vememe, já teď nevím, kde to bylo, fuck. A to nevadí, já na to přijdu.
Počkej, tady náboje nebyly, já to zkusím pojď sem, tady jestli nebyly tady nahoře náhodou jeden náboj, já už si to nepamatuju. Tak a budu potřebovat teda příště určitě šperhák, což je na hovno, a lopatu vlastně i teoreticky. Jo, tady to není. Já potřebuju se prostě potom dostat, tady se totiž sem se nedostanu, že? Ne. Už je dost smutné. Tak, tady náboj není, kde byl ten náboj dořejtý, asi tady. A sem se pak musím propáčit a toto tu prostě budu 4 hodiny se s tím srát jak kretem. Tak, každý náboj dobrý. Toto si vemu, to je dobré. Jo, tak to je to skvělý. A jdeme domů. Super, a modleme se, aby to neschytal ten náš Anton, ty vole. Jestli zase nás napadli, tak to je hodně špatný a možná bude zraněný vážně právě i Anton, snad ne. Držte pěsti. Držte palce. Pojďme, je to těžký jako kráva, hardcore. Den 17. No, Anton je zbuzený, kurva, tak doufám, že hlídal. Prý kež bych sehnal toto každou noc. Přepadli nás, ne. Lehce zraněn, uf. Ale aj tak, já ho nemůžu léčit, do prdele. Nicméně, Cveta byla teda hledat zásoby, přinesla pár zajímavých věcí. To přinesla hodně krásné věci. Takže nelítostní zabijáci nenapáchali mnoho škod a byli všichni ozbrojeni. Anton byl zraněn, ale útočníci si nic neodnesli. Ale měli bychom na straži nechávat více lidí, no, nevím, jak bych to tak měl dělat asi. Hele, Cveta se cítí mnohem lépe, ale stále na ní musíme dohlížet a Anton byl lehce zraněn. Dobře, takže teď se podívejme. Ona je zraněná, ale tak to je dost na hovno, protože já už ji nemám jak léčit a on je lehce zraněný. Dobře, to je skvělý, no. Takže, dámy a pánové, je to těžké jako prase, co si budeme povídat, protože tím, že pořád nějakým způsobem se nedokážeme sami bránit takto v noci, že tam vždycky, když jede na stráži, tak dostane hroznou čočku, tak je to prostě o to těžší, jo. Takže já se bojím, jestli to dokážeme prostě zdravotně, fyzicky ustát, jo. A protože těch obvazů prostě nemáme miliardu a ani mět nebudem nikdy, to je jasné, ta hra prostě není tak jedrá, že vám tu pořád dává obvazy jeden za druhým, tak je to celkem problém, jo. Líbí se mně, že teda ta hra bere v potaz, že je jako zraněná, že to je v pohodě, jo, že už se cítí mnohem lépe, že to je fajn, ale musíme na ní dávat bacha, ale jako ona je vlastně středně zraněná, což je docela jako závažné, jo, takže není to až taká prdel. A já jich nemám prostě jak léčit, no, teď už aktuálně, protože obvazy došly tím, jako ona dostávala furt přes držku. Tak co teď, že? A jako upřímně radši přijdu o Cvetu než o Antona, ale to čistě jenom ze sympatii, protože oni jsou oba dva velmi podobně na hovno, jo, takže asi tak. Nicméně teda příště to bude asi možná i velké rozuzlení a doufám teda, že přežijem, jo. Protože nevím samozřejmě, co nás čeká, jelikož to hrajeme na jeden save, takže já nevidím do budoucnosti. Ale já bych tak hrozně potřeboval, kdyby se k nám někdo přidal, ty vole. Vemte si, že už tu hrajeme 16 dní, máme za sebou, jsme v 17. a jako nikdo nepřišel, že by třeba s náma jako chtěl být dohromady v tom úkrytu, což je hrozná škoda. Přitom Franko k nám chodí pořád, že obchodovat, ale hold to je jenom takový jakoby NPCčko, no. Takže tolik k tomu asi, no. Klidně dojde ta matka s těma dětskama, protože já bych dal prostě tu matku s tou Cvetou aspoň jako, že bych jedné dal devítku, druhé brokádu a bylo by to veselější, prostě ta stráž, jo. Takhle to hrozně održku a fakt se bojím, jestli to Cveta příště třeba neodnese, protože ona na té stráži bude a to je jasná prostě páka, jo. Takže se to trošičku bojím. No uvidíme, nicméně teda dneska už to bude vše, já doufám, že příště to bude veselější, než tady tyto polomrtvé charaktery mít v úkrytu a snad se z toho dostaneme. Takže mějte se a nazdár.